Doufám, ona přežije. Už jsem se lek. Už jsem se lek, že nemám žádný damage. Nejsi žádou francouzská revoluce. Ať se mi z tebe zvedá spodin. Obézní lidi jsou ohrožená skupina. Já naštěstí nejsem obézní. Žád na mě, ani na zvířata. Můžu ti dát coaching. Vyzerám, že potřebujem coaching, bráška. Satire je najlepší, to jsi nepočul. Všetci to vědě. Se hraje, jo, se hraje normálně. Co dělá doprčíc? Mlčte. Mlčte. To je zajímavý, to je strašně zajímavý. Pak je to tady jenom jako otázkou. Kdo se ptal na tvůj názor? Vážně? Může být ten timing ještě lepší než tenhle? Jako to už jako fakt snad ani nej. Co? Ne. Nemůžu, mami. Prosím tě, zavři si. Já speedrunuju. Kau. Babička mi donesla tvaroh, takže teď uvidím až za roh. Chceš můj tvaroh? Ne. Mani, dostane tě. Míňo, tak ty ještě vyhráš asi. Ty normálně ujdeš. Dostane. Preboha, Kubo. Ty jsi kus. Že kluča. Jojo, ty jsi. Prosím. Čet, já jsem v životě nemal viac jako 84 kg. To je pokazené. Čet, to je pokazené. Já si dělám srandu, bo. Jo, taky teda určitě nespadne. Kámo, já křeč v noze. Borci, já jsem si rozjel ještě nohu, vole, jak jsem tady seděl. Ježiši Kriste. Oh. Bum bum, zap zap. Bum bum zap, bum bum zap, bum bum. Promiň. Vtipný, že? Na to, že jsem ti s většinou času úplně jako fakt vtipný, jo? Pojď. Ber to do mě. Vyspadla si náhodou z nebe. Máš hrozně rozsuchaný vlas. Ty vole. Ne? Jako reálně asi kdyby si tohle řekl nějaký frajerce, která jako není já, tak ti asi dá dělo, ne? A tak kdyby měla smysl pro humor? A jako já jich moc teda neznám. 30 cm? Tak to samozřejmě přesně vím, jak vypadá. Když se řekne 30 cm, tak naprosto z hlavy a perfektně znám velikost svojí bagety. Auto si nekúpiš tým, že ho chceš, ale tým, že si ho zaslúžiš. A babu nezbalíš tým, že ju chceš, ale tým, že s ňou trávíš čas a je ti s ňou dobré. A tým pádom pravdepodobne to, že si spolu píšete, ona oceňuje, že to je príjemné a preto ťa oceňuje svojimi fotkami, prosím pekne, a svojou pozornosťou a náklonnosťou, ale toto má pokračovať nie k tomu, že povieš, že máš k nej city a ona ti povie, akceptujem tvoje city a vy začnete spolu chodiť, ale toto má pokračovať tým, že pôjdete a bude vám spolu dobre vonku. A pri tom, čo vám je vonku spolu dobre, sa chytíte za ruky a poboskáte.
a potom jeho nar... Koukej, ho zabiju. Koukej, já se tě nebojím. Co je tohle? Čer může mi někdo vysvětlit, co je tenhle mím? Vojtěch, zbudí Denisu, aby se pochlubil koupí nového vinilu. Denisa, tak nebuď skoupí. Jo, tam je nebuď s... já už to chápu. Ona má doslova i Marigo... vy jste to prostě udělali. Vy jste reálně moji přítelkyni prostě proměnili na ten mím. Vy jste actually použili moji přítelkyni. Proto, abyste udělali s ní mem, kde je song z první série Zaklínače na Netflixu. Tohle to je konec. Já reálně se od vás distancuju. O můj bože. Já se asi rozpláču. Bažinu. Bažinu. Swamp. Tam je pěkný sám. Kamer, vždycky, když jdu do bažiny, tak mi to v hlavě ukáže to ze Šreka, vole. Vypadni z mý bažiny! To bylo ještě víc ambiciózní, než to předtím. Přišemž, nocturne s máslem, nocturne s máslem se salámem povídá... Jo, můžeš. Ještě to nevidím. Pardon. 25 už je dost, co? Normálně já vám říkám, že jsem nikdy jako nedoufala v to, že budu mít někoho, komu už bude 25, mě je teprve 20. A říkám vám, že už na ní jde fakt jako znát ten věk a za chvilku je potřebovat hůl, novou protézu a jako vlastně je to strašný, no. Musím jí pomáhat normálně na záchod, si sednout, prostě už